Všechny jsem jílí. Gary? Píšej. Prosím, přátelé, jak máme dle kamenů naložit s otázkami? Odkud je? Proč je růžový? Jak se sem dostal? Co jí? Jak může myslet, když má tak malý mozek? Popravdě mám stejně tolik otázek jako vy. Kde má roh? To je ucho. Nechce trochu ovoce? Jak to může být, když kámen říká, že není? Kdo chce pravdu, ten se ptá. Jak? Co tím myslíš? Svět krásu nám snad schválně odkrývá. Jsem toho zmatená. Je vesmírná i tvá. Kolik věcí, co neznáme, co ještě dnes ohromí nás. Zázraků svět plný je, najdem v každém vzkaz. Lekáři říkem, ty můžeš růst, raději si s ním nezačínáš. V sobě máme zvědavost, ta nám nedá spát. Za každý roh koukne. To je umění. Neznáš, co neprozkoumáš. Co dělá? Vážně chce letět. Seď!